víťazka OKTAGON výzvy za Slovensko, Lucia! Silent killer! Szabova! On the side. Headset. Quick. Bad intentions. Oh! Kick! Szabova okamžitě nastoupila v druhou zadní. Kick. Tak mi Lucie a zkouší gilotínu, nebo jiný, a tam je chycená a konec. Nazdar. No. 25 vteřin. A ta noha mu se padá na levá ruka. Kikem. Koleno a tělo. Je jasné, že... Jedna věc je jasná, děvče. Vítězí na armbar, což je... Už z velké dálky, Lucia! Szabova se tvrduje, Lucia, obrovskou tvrdost. A tady dostává na vyské judo, ale... Tady zvolím to... Čítvrdý úder. Na další pokus o otočku. Tak teď se Lucia potřebuje vyskákrát zpátky dohromady. Teď trefila do předadí. Teď trefila...